Vítej v Bombách na ledu. My se spolu domluváme podle mě od začátku tady toho pořadu, kdyby si mohl přijet a podařilo se, já tomu ani nevěřil. Hele no, bylo to dlouhý, ale dočkali jsme se. Takže máte dneska volno teda ve středu? Zahráli jsme si o něj s Libercem a povedlo se, no, takže máme volno dneska. Tak pojďme teda přiblížit, jak jste si o něj zahráli. My jsme si s Kubou psali o víkendu, já říkám Kubovi, hele, nechci přijít do Bomb na ledu a Kuba říká, hele, přijdu rád, ve středu budeme mít volno, pokud porazíme Liberec. A Kuba říká, to určitě zvládneme, takže se mnou na 99% počítej. No a zápas s Libercem, že jo, já to koukám na ten výsledek průběžný a 10 minut do konce třetí třetiny to bylo, že jo? 10 minut do konce, no. Tak stav 2-1 pro Brno a potom to Kuba vzal takhle na sebe. Podle mě si seděl Kuba na té střídačce a říkal si, já chci do těch bomb na ledu. Jo, ale tak za stavu 2-1, tak byl tam takový odražený puk, takže dobrá příležitost pro mě, tak jsem nastartoval nohy a letěl jsem. No. A chtěl jsi víc volno nebo víc do bomb na ledu? Chtěl jsem víc do bomb na ledu. Samozřejmě, že jo. No jak jsem jakoby na začátku řekl, ty jsi horký jako kráva, ale asi si to musíš uvědomovat, ne? Že máš takovouhle formu. Hraje se ti dobře? Hraje se mi dobře, hraju teďko v pohodě, ale tak samozřejmě se to odráží od týmového úspěchu a byť teda včera jsme rupli v Třinci, ale ty předchozí zápasy byly fakt dobrý, takže daří se týmu, daří se tobě. Dobře, no, čekal jsem něco sebevědomějšího, než zase takovýhle ty fráze, který schováš za tým, jo, ale kam tím mířím? Ty to moc dobře víš, jakou formu máš, protože na sociální síti X si napsal, že leden je za tebe famózní a Jirka Vítek k tomu dopsal, že vlastně nejenom leden, ale ty seš od začátku prosince nejlepší hráč v extralize. Klobouk dolů. Děkuju, tak to jsem úplně nevěděl. Samozřejmě jsem věděl, že se mi ty poslední zápasy dařilo, ale že to je až úplně takhle, to ne. A tady ten tweet teda, nebo já nevím, jak se tomu teďka říká, když je to X, tady ten X, tak to bylo fakt jako myšlení na týmovou výhru. No, máš X-faktor teď. X-faktor teď. No, ty o tom mluvíš, Kubo, že samozřejmě vám to šlape s kometou jako celému mužstvu. Včera teda zaváhání v Třinci. Měl jsem trochu strach, aby si mi večer nenapsal, hele, volno zrušený. Ne, tak to by nám snad neudělal Modrák. V tomhle on je férovej, takže volno platilo, no, takže mohl jsem přijet. To bych mu zavolal a vysvětlil bych mu to. No, každopádně mě... Mě, jo? Nevidíš ne, to reálně? Mohl bych to zkusit, no, ale nevím, jak bys pochodil úplně. No, ne, mě zajímá. Samozřejmě Brno hokejem žije a když se tam daří, tak je to skvělý tam být. Zároveň, když se nedaří, tak je to tam hodně náročný. Vy máte hezký srovnání, protože na začátku sezóny vám hodně lidí nevěřilo. Tak jak tak to máš? Nevěřil nám hlavně jeden expert Soutučka, že jo? Ano. Jirka to nebyl. A který teda? No, ty no. Tomu nemůžu věřit, že bych něco takového řekl. A tak něco jsem tam zaregistroval, jakože to není úplně ončo, no. Tak. Ty to víš moc dobře, si myslím. Jako musím ti říct upřímně, jakože napsat to na ten X je jednodušší, než tady to říkat tobě z očí do očí, no. Ale... Ne, ale tak já to chápu, no. První tři zápasy, tuším, že jsme se nedali ani góla, že to bylo 0-4 něco, takže samozřejmě asi oprávněná kritika a jsem rád, že jsme se z toho dostali, no. Měl jsi na mysli ten příspěch na X-ku Schalke 0-4? Jak se tím Jakub tady chlubil ve vstupu na začátku v Bombách na ledu? Jo, no, tak to je přesně ono. Už se na to málem zapomněl, viď? Já teď koncem to vytáhnul. No, už je to nějaký pátek, tak říkám, jsem rád, že jsme se z toho dostali a i takovýhle popichovačky už se zapomněli. No. Ty jsi na to zvyklý, Jakube, já si do tebe můžu občas rypnout. Pojď. Kubo, blíží se mistrovství světa. Máš ho v hlavě? Tak asi bych lhal, kdybych řekl, že ne, ale asi je to tam někde trošku víc vzadu. Teďko se soustředím hlavně na tu týmovou sezónu a co přijde potom. No. Samozřejmě je to sen, to nebudu lhát, to bych byl blázen. Zahrát si domácí mistrovství světa bylo fantastický, ale zájemců o to místo bude určitě hodně, takže uvidíme.